Biokoroze, jak už název napovídá, je podmiňována živými organismy, především mikroorganismy. Výzkum profesora Maršálka sleduje působení biokoroze na historických objektech, například na sochách nebo fasádách. Tento problém má dalekosáhlý přesah. Biokorozi je možné také pozorovat na konstrukcích elektráren, tepláren nebo stejně tak přehrad či mostů. Všude tam, kde jsou porezní materiály, jako například beton, do kterých mohou mikroorganismy vnikat, pronikat, a tam, kde je život, tam je i voda. Takže pak už to jde ruku v ruce s tím, že tam je vlhko, mráz roztrhne mikropuklinky a vnikají tam vlastně další organismy, čímž působí tu korozi, rozumějte to poškození. Cílem našeho výzkumu je zatím dát památkařům do ruky detekční systém. Prostě, že jsme schopni přístrojově zdetekovat a zkvantifikovat ty mikroorganismy, které způsobují tu biokorozi. Jo? Protože to je teď v té první fázi to nejdůležitější vědět, že to, co vypadá na stěně, jako že by mohly být biokoroze, že to není například prach. Výzkum je rovněž ojedinělý svými metodami, které badatelé využívají. Prozatím nikoho nenapadlo aplikovat metody, které se používají pro kosmickou agenturu. My pracujeme technikami, kterým se používá pro vesmírný výzkum, protože tam předpokládáme, že nesmíme kontaminovat jediný milimetr toho materiálu jinak než je. Takže my pracujeme s štípáním, slomy, tak, aby jsme nemuseli mechanicky prořezávat a tím kontaminovat ty hloubky. A tam se ukazuje, že pravděpodobně se dospěje k úplně jiným výsledkům, než které se nyní tradují a opisují v učebnicích. V prvé řadě budou badatelé usilovat o převzetí svých poznatků do praxe, tak, aby byly šité na míru budoucím uživatelům, například památkářům a technologům velkých celků.